Radku, já vím, že když je ti zima, tak ti to moc nemyslí, ale zkus se soustředit. Proč netopí? Omrzají mi peříčka. No tak ještě není topná sezóna, ale ochladilo se to je fakt. Ale zrovna se to hodí, protože dneska děláme díl o uhelných prázdninách v roce 1979. Pamatuješ? Jo, to bylo super, měsíc jsem nemusel do školy, z čeho jsem měl ohromnou radost, i když teda zima byla všude i doma. Jenže zavřený školy, to není žádná sranda, má to vliv na děcka i na rodiče, co se o ně musí starat, takže na celou ekonomiku. To jde fakt do tuhýho. Ať už se to děje v roce 2020 kvůli epidemii koronaviru nebo v roce 1979 kvůli zimě. A my si teď k tomu řekneme i nějaký kontext a zajímavosti. Podívej se na tyhle záznamy od historického ústavu Akademie věd České republiky. Takže arktické zimy nebyly ani na našem území ničím neobvyklým. Únor 1929 byl nejstudenějším měsícem století s průměrnou teplotou, měřenou v Klementinu, minus 11 stupňů Celzia. No, a během druhé světové války v Harachově napadl sníh 12. listopadu a rostal až 28. května 1944. To je 198 dní sněhu v kuse. No, když já jsem byl kluk, tak na Silvestra 1978 bylo kolem 10 stupňů nad nulou, takže teplíčko. A když se pak lidi probudili do nového roku, tak teploměr ukazoval minus 15, někdy až minus 20 stupňů Celzia. Brr, to teda bylo ráno. Na stanici Milešovce naměřili za 17 hodin pát teploty o skoro 30 stupňů. Někteří pamětníci vzpomínají, že se stačilo dívat na teploměr a člověk viděl, jak rtuť klesá. Tato arktická vlna zasáhla většinu severní a střední Evropy. V Dánsku bylo doporučeno v rámci ochrany životů vůbec nevycházet ven. Taky na severu západního a východního Německa a Polska se na dva týdny úplně zastavil život. Napadalo až 8 metrů sněhu. Dokonce za celý leden ani nikdo nepřeběhnul z východního Německa do západního, Protože vůbec nefungovala doprava. No a Československá socialistická republika, závislá na uhlí, na to vůbec nebyla připravena. Vánice a mrazy trvaly celý leden. Zamrzla rypadla v uhelných dolech, zamrzlo uhlí ve vagonech, nastala nejhorší energetická krize od války. No a noviny byly plné titulků jako zápas o uhlí nebo boj o energii. Do boje byli povoláni svozáci i vojáci. A protože se to moc nezvládalo, tak samozřejmě na vině musel být mráz a nikoli nefunkční stát. Mezi lidmi koloval tento vtip. Největší nepřítel socialismu je imperialismus a Jaro, léto, podzim, zima. No a žáci byli doma celý leden, akorát nám pak na oplátku zrušili jarní prázdniny. Ty můj chudáčku. A mezi tím federální vláda ČSSR a předsednictvo ústředního výboru komunistické strany začaly ale až od 5. ledna přijímat opatření a úkolovat energetické komise. Hlavní bylo snížit spotřebu. Posouval se začátek pracovní doby, omezovala se výroba v podnicích, uzavírali galerie a divadla. Například bylo nařízeno, že třeba kulturní domy se můžou vytápět maximálně na 16 stupňů a přísně se to kontrolovalo. Do podniku chodili inspekce, jestli si tam tajně nepřitápějí. A taky se přerušovaly dodávky elektřiny. Mělo to mít systém, ale v reálu to fungovalo. No tak. Všelijak. Tady ti přečtu, co si 29. ledna zapsal překladatel a spisovatel Jan Zábrana. Den jako stvořený pro milovníky socialismu. Během 24 hodin vypnuli 11 krát prout. Teď je půl druhé v noci, za okny celá Praha tak temná, jak jsem ji ještě neviděl. Nesvítí po uliční lucerny, nesvítí nic. A to nebylo všechno. Energetici spočítali, že denní spotřeba energie televizních přijímačů v domácnostech odpovídala celodenní výrobě jedné uhelné elektrárny. Takže televize zastavila vysílání druhého programu a první vysílal jenom večer od půl deváté na pár hodin. Mladší generaci upozorňuji, že další programy už nebyly. Žádný Netflix, HBO a podobně a kolabovala i hromadná doprava. Autobusy se zamrzlou naftou nestartovaly a praskaly koleje na železničních tratích. Ale lidi si pomáhali navzájem bez ohledu na nařízení z hora. Třeba pražský řidič autobusu Václav Bírhanzl tehdy řekl. Někteří cestující nám pomáhají při rozjezdech. To znamená, že nám pocipávají kola, to je v kopcích, kde máme zastávky, nebo nám cestující pomáhají tlačit, když jsme blízko chodníku a nemůžeme se odlapit. No, ale mrazy nakonec odezněly a svět se zase rozjel i když ekonomické důsledky se táhly ještě další měsíce, někdy i roky. Navíc tehdejší sovětský svaz omezoval dodávky ropy a přišla druhá vlna celosvětové energetické krize právě kvůli jejím cenám. Nedáme si čaj, abychom se zahráli. Počkej, ještě si tady ukážeme pár dat. Výroba elektřiny v roce 1978 v Československu dosáhla 53,66 miliard kWh. Za rok 1979 to bylo jenom 51,24 miliard kilovat hodin a ani do roku 1981 se nepovedlo dostat úplně na hodnotu před tou lednovou krizí. Destabilizoval se průmysl i celá ekonomika, trpěla třeba i výstavba bytů, protože prostě nebylo dost stavebního materiálu. Proti roku 1978 také značně klesla produkce rostlinné výroby, protože všechny o zimi zamrzly a na jaře se nepodařilo znovu včas zasít. Produkce obilí klesla o čtvrtinu. Srovnalo se to až o čtyři roky později. Já si taky našel jednu zajímavost, takovou vtipnou a typicky českou. Jakou? No, že se našlo využití pro vyřazené tryskové motory ze stíhaček. Rozmrazovali jimi ty zamrzlé pásové dopravníky v uhelných dolech a taky odstraňovali sníh ze skládek. Tak tady je ten čaj. Je studený. Tak teď už je teplej.